Je tu přelidněno, hele, rychlo výstavba, postavili jsme nějaký nový sídliště, takže lidičky mají zase kde bydlet, no, lidičky uprchlíci. Tak, postavíme ještě jedno, tady postavíme kostel, aby věděli, jak se mají modlit správně. A máme tady specialisty nějaký, takže výzkum určitě, který tady chybí. A dál uvidíme. To bude trvat nějakou dobu. Tak, to jsme dostavili. A teď už jenom počkáme na... Postavíme i tady ten zbytek? Nebo to necháme jim? Hele, ono než se to kolonizuje, tak nám to aspoň něco přidá. Oops. Infinity Machine. LG se dopočítal. Yes. Nemůžeme už vydržet nebo se dívat na to, jak trávíš svůj omezený čas s tím, jak nám pomáháš. Svoji část si splnil. Byl si velmi nápomocen. Maybe the heat death of the universe won't happen before we finish now. Huh? The task remains and we shall finish it. Now your reward. Do you wish to learn one of our secrets or do you wish to solve your own problems? Tak, máme na výběr, jestli se chceme dozvědět nějaké jejich tajemství, jedno z jejich tajemství, anebo zdali chceme vyřešit naše vlastní problémy. Mně to na moment spadlo, ale myslel jsem hodit je na Enderlang na tundru a tam je odhodit, jen se jim nebude dařit. Aha, tak to je úplně zase třetí návrh jiný tady. To teďka neřešíme, to je jedno. We finish. Rádi se dozvíme jedno z vašich tajemství, což nám přidá Positronic AI. Nevím, co to znamená, ale budíš. Škoda, že se na to nemůžu podívat, což je blbost, že se na to nemůžu podívat. We wish to master, no, na jednu stranu není, ale na druhou stranu jo. We wish to master the unknown ourselves. Ha, přidá nám to 5% k výzkumu, permanentně. Permanentně nám to přidá 5%, a nebo Positronic AI, no. Dobře, ale já nechci umělou inteligenci, já nechci stavit roboty ani nic, takže nevím, jako, jo, jestli mi to pomůže, tohle to. Ale vzhledem k tomu, že nevím, co to je, a Kuba je přesvědčen, že to mám dát, tak to dáme. A jsem zvědavý, co to bude. Positronic, je to tohle, to je to samý, to je to samý. Ty koule jedna. Má smysl pro humor. A ještě jsme dostali vlastně 150 influence díky tomu. Okej. Okay. Koule jedna, šibalská. Roboti. Tak, potřebujeme dojet... ...ohle. Low habitability. This planet offers low habitability for the selected species. Colonization is still possible, but all pops will suffer an increase in upkeep and resource usage. Do you want to still colonize? Jo, ono to píše v závorce, pro koho to je. Half Gvesibor. Fuck. Tak co, uděláme novou kolonizační loď s Half Gvesiboranama. Kolik je tam těch Half Gvesiboranů? Jenom 1%, tam skoro nikdo není. To je jedno, první je tam. Tak jo, no. Hele, Diri! Co chcete? Jo, haha, to je zajímavý. Před chvilkou jste nechtěli, ale když jsme se teďka dopočítali nekonečna, tak máte zájem ještěrky jedny kluský. OK, tak jo, dobře, beru. Construction complete. Tady bych měl taky postavit asi. Základnu.
construction complete. Stavte, stavte. Dopočítali nekonečno. Ano, ano. Což mi připomíná. Jep. Tak nic. Apophis, tady si taky ne to. Hele, ty to máš blbý Apophisy, ty si tady nikdy neškrtneš, čeče. Můžeš... Uděláš si Wow. What? Aha. Wow. Hele, proletíš si červí dírou, nevadí? Uděláš vžum. Puf. A tady se objevíš a tady půjdeš zkoumat. Dobrý, ne? Co? Já si myslím, že dobrý. Ach jo, tak... Rip Apophis. Kde je ten pitomej LG? LG, kde seš? Tady seš. Tak, pojď zkoumat tohle. Dík. Zase to musí obět celý. A pak je tam všechny nasuň a vytvoř vazala a bude hotové. Co tak Migration Treaty, pak s nima rozhodně ne. No, hele, on už to skončilo, ale mám takový pocit. No, on je problém, ale že mě pak to... A pak budu mít prázdný místa. No to je zase v pohodě, ne? To je zase dobrý, aspoň budu mít větší produkci, to jsem potřeboval, to je takový boost pro nás. Faction support. Construction complete. Oh wow. Decaying orbital stations and multiple tomb worlds near the Hoshir system. Curious. Okay, zajímavé, zajímavé. Mimochodem... Jo, 10 tisíc, 11 tisíc. Volatile... jak se to jmenovalo? Volatile armor a ammunition. Já to teoreticky dávat teďka nemusím, jen si na to musím vzpomenout příště. A hodně štěstí. Na druhou stranu jsou to stále naši bratři, to ano. Ty jsi našel ten zničený svět? Vždyť když tě posunu, tak něco najdeš? To teda. Mimochodem, nezměnilo se něco u Diry? Ne. Jajs, Evandary nám klesá. Ale jsme teďka dobře na tom. Jsme na tom teďka trošku dobře s energy kreditama. Musíme... Zase krapet něco vyobchodovat. Infer vyleveloval čtvrtá úroveň, krása, krása. Gvesibor má v profilu, že... Oh. Proto má 80% na Tomb World, ok. Radioaktivní. On preferuje Tomb World. Ten je psionic. Oni se skřížili s těmahle. 4 nice, ještě jedna, tvůj životní cíl bude splněn. OK. Co kdybychom jim omezili práva?
necháme to být asi. Takže tahle konstruujeme na Bihamu. Na Bihamu potřebujeme ještě zaměstnat nějaký specialisty. Mně se to nakonec bude líbit, ale ta populace, hele, protože nás to krásně boostnulo, ale... Mně se to bude nakonec líbit, protože mě to bohatě boostnulo někam. Co tady potřebujeme? Amenities v pohodě, housing v pohodě. Já to kašluš. Teďka Diri? To si dělají srandu. Nic. Já si jdu odskočit ještě, než to dneska zabalíme, ale what the fuck. No, úžasný. Jose 92, vítej, díky za follow, vítej. Já nechci přijmout, já nepotřebuju, k čemu mi jsou? Prkínka. A pauzujte to. Kamže to přilítaj? Už jsem se nevšim. Zase na Vail, ne, určitě. Azdar, vítej, jak se vede. Můžu je poslat na cizí do kvazalům? Nemůžu, co? Kvazalům je asi poslat nemůžu. Já je nemůžu ani poslat. No, jenom takhle. OK, tak to je blbý, no. A ani ze Zedie je... Ne, nikam, okej. Okay. Yep, Vail. Kdo drtí Diri? Ti Koloktora. Pravděpodobně zde asi. Což... Apophysi si poměrně blízko fronty. Tak bacha. Bacha na to. A nebo tady. S kým jsou ve válce? Dobře, koukáš na druhý díl Imperátora na YouTube, dost se na to těším. Jo, tak super, díky. Doufám, že to je aspoň trošku informativní. Já sám tomu prd rozumím, takže snad se z toho něco aspoň dozvíš. Nebo minimálně se s tím pobavíš. Co tady jsou Diri? A jenom Kalktora jsou ve válce. Cože? Levná pracovní síla se vždy hodí, hlavně když mají práva. Já nevím, co s nima, hele. Na jednu stranu se mi to docela líbí, protože budeme mít dost populace. Já nevím, jak to tady úplně funguje, ty populace. Ale třeba Biham má strašně moc distriktů, to znamená, že bude mít strašně moc housing. Ty populace budeme moc mít jako víc než dost, ne? Nebo jako může mít, kolik chceme, chci říct. Ale s tím, že teda záleží, abychom měli dostatek toho housing. A my to tady úplně nevidíte. No to je jedno, tam není nic důležitýho. Ale abychom měli prostě housing pro ně. Což třeba tady už jaksi na Zedy moc místo není. A tady toho místa není o moc víc. Na Vailu taky není místo a tohle kolonizujeme, abychom je tam přesunuli. Diri, jak se vám bude líbit Tomb World? Takže... Nebo... Resettlement, to já potřebuju. Já potřebuju refugees. Citizen species only. No refugees. Co takhle nastavit no refugees? Já si tím naštvu ty frakce nějaký. Já bych nastavil no refugees už. Diri ne to.
Diry nevezmeme. Jo, nezaměstnaný nemáme. Nebo respektive minimum jich tam je. Jedna, dvě populace maximálně. Ale... Dá se vyloučit planeta ze sektoru. Oh, hello. Ne, to se nedá, co? Vyloučit planeta ze sektoru. Já bych chtěl, aby ta planeta vytvořila svůj vlastní nový sektor. Protože já mám tady možnosti ještě. A tady možnosti ještě. Tady je Gaia. 11 000. Darovat vazalovi, když ji nechci. Tohle by šlo, ale přijdeme o tenhle systém. Což by nebylo špatný asi ve výsledku. Můžu jí darovat vazalovi? Já vlastně můžu, že? To je fakt. Diry jsou na tom jak? To prkínka, proč nechcete žít v tundře? Abych vás dal na tundru. Ale mají plus 10 habitability, to by nebyl špatný. By měli 30% aspoň. Leader lifespan minus 10. Hele, necháme to bejt. Uvidíme, nějak se s tím popereme. Nebudeme jim zakazovat. Nebudeme zakazovat uprchlíky, necháme je bejt. Mimochodem, to jsou ty naše lodě. Jop. Akorát nevím, proč produkuju destroyery, když on mi produkovali jenom korvety. A teď já to můžu vyprodukovat na Ocheronu, co? Ať to nejezdí tak daleko. Vyprodukujeme jim... Nemůžu. Why not? Oh, ono už to vyžaduje krystaly. Jo, ono už je to overcapacity. Kolik máme? Je tady někde? Jo, 94, ok. Máme docela dost. Construction complete. Dobrá. Hele, jediná moje útěcha je, že tohle bude muset řešit až mé budoucí já. Tenhle problém tady se všema. Hele, rare krystaly plus 3. Co bychom upgradeli? Kde to je? Na Vailu? To nevím, tam vznikne spoura ještě. Tady to upgradeujeme. Tady máme jednu tu, to je v pohodě. Tady máme dvě a dvě. Ok, potřebujeme jídlo, tak tady uděláme Agriculture District. Jo. Research Lab zaměstná tyhle dvě, Agriculture zaměstná tady tohle, zbyde tam jeden a pak uvidíme, co se tam vyvrbí za další. Nekončíme. Jo. Budeme muset. Oh shit. A dobrý, ne na nás. Fuj, to je vždycky taky war declared. Ne na nás. Evandary a Mekonas. Hele, co kdybyste jako... Juhu. Se dali k nám. Energy Nexus. Oh, jajíks. Chemical plants. To je skvělý, ale na to nemáme... Minerály asi. Ale uděláme to.
Co tady dělá dirijská flotila? Tady. Aha, někdo umřel ještě na závěr. Mimochodem, dohromady máme co za flotilu? 6000, 7000, 7000 něco. OK, to stále nemůžeme zničit, tohle tu srandu. Kdy zemře Basty? Možná zemřel. Nepřemýšlel si na sérii z hry Kenshi, teda dal urážku na tu hru a celkově si to líbí? Urážku? Jo, ukázku, ježišmarja, já jsem si říkal urážku, jakou urážku. Ukázku. A to není úplně můj žánr takovej, co bych hrál. A zemřel nám Mikinek ve věku 124 let. Olala, admirál naší velké flotily, prošel si dvěma válkami s Avabiány. Velel statečně a hrdině první flotile Ocean. Vybojoval slavné vítězství, dobil dvě planety, zničil několik flotil a bude nahrazen admirálem. Je tady Drist a je tady Uši a je tady Jedle. Oni vás nahradili, pánové, v těch federačních flotilách. Oni nás vyhodili z federačních flotil. No, hodnost... co se hodností týče, tak nejstarší admirál Uši Misako, takže ten bude velet naší hlavní flotile. Jedle, hold, seš jenom dvouhvězdičkový admirál. On je čtyřhvězdičkový. Co pak pro nás máte? Numismatic visualization, co to je? Technique you will learn that there is no greater power than the power of the mind to free your materialist and to anthropoids. As always, you need to consider that we can find what? Close your... What? Numistic visualization... What? Co to je? OK, beru to. Já nevím, je to jedno. Co to je? Edict. Mám to tady? OK. Research speed, statecraft 10%, energy credit, OK, to je hezký, to je hezký. Ale stojí to 180 influence, to je drahý, ale asi dobrý, to dáme. Tak. Ber a zahrajeme si automaty a vezmeme loot. OK. Hele, zahrajeme si ještě automaty. Mimochodem, tak, na závěr. Rip Mikinek. Naši vůdci. Máme pár volných vůdců, mimochodem, takže... Guvernér, který teda ale nevelí ničemu. Admirálové jsou bez práce. Generál pozemních vojsk je bez, je není pojmenován, takže si ho můžete vybrat. Ještě máte možnost teďka. Basty, věk 72. Lancaster, 65. Apophis, 60. 75 Infer a Decker, 102. To je jediný stovkovej. Azrelision, 48. Ha, on velí flotile Anchor. To se mi nezdá být správné, bude nahrazen Jedlem. Jedle nahradí Azrelisiona, jakožto dvouhvězdičkový admirál. Drist, 66, Uši, 83 let, Azrael, to je mladík, to je mládě, 76. A kolik máme komunikaci s tím, co přidávají žluté krystaly za... Jo, podíváme se. Na to se teďka mrkneme, projedeme ty frakce. Tak, výborně, to jste samý mladíci. My teďka projedeme frakce. 280, to je krásný, 103, 113, 101, to se trošku lepšuje, tady nám nechtějí. Možná když dostanou na zadek od ostatních, tak budou chtít. Tak, stovku máme... Já nevím, kdo co dává. Tihle dávaj. A jo, ty dávaj vědce, to nepotřebujeme. A to je art piece. To dáme, ne? Za 600 energy kreditů dostaneme amenities plus 15% a immigration pool plus 50%. To dáme na Biham. Imigrační pool. Nebo to je všude?
No to není všude, to je... Tady to je. Jo, dáme 50% immigration pool, aby tam probíhala víc imigrace. Tak. A to je jedna věc. Kam se poděli stařičkové ze začátku hry, taková omladina. Jo jo, no jo, hold, nová generace. Taky máš rok, už jsme, co, 124 let ve hře. Možná díl. S těma máme 50. Jo, ty nám dávej guvernéry. Nic. Hele, jsou noví? Nebo nejsou? Jsou jiný, ne? Nebyla ta karavana jiná? Karavana... Ne, to jsou oni? Říkáš, že tomu velel někdo jiný. OK, dobré, tak jo. OK. Koupíme mince. A otevřeme. Military rations. Ah, OK, fuck. 5500 jídla. Skvělý. Nemáme to kam dávat, takže jsme vyhodili většinu jídla do vesmíru. Zemře Basty. Tak tvůj syn prý zatím nejde do vlády, bude to guvernér, až zemře Basty a bude tím pokračovat se stejnou cí a kvalitou jako jeho otec, bude dělat čest dlouhověkému rodu. No, doufejme. Mám ještě nějaký mince? Nemám, na to už kašlu. Takže to jsme zase získali úplný a prostý prd. 260 na populaci. Máme kolik mimochodem? 243, wow. Igeriáni. My nemáme zase tak hodně, jako na to, jaký Igeriáni mají území tady odsaď sem, takhle. A my tak máme ty neskutečný množství populací. OK, tak to je zajímavý. Dobrý, to jsem chtěl teda. A je tady ještě něco zajímavého, co můžeme zkontrolovat? Asi úplně ne, tady je trader. Au. OK. Co nabízej? Jo, ty plyny exotický. To bychom mohli, co? Naškudlit asi. My nemáme, myslím, že žádný. Jop, potřebujeme. Dík, nazdar. Tak. Oslavuj, narodila se ti dcera. Co? Jako ve hře? Nebo jako real life? Co? Kde? Jsem zmaten. Houby skončily. Jediný... ještě si drží ale červí díru. Ve hře, OK, fuj, už jsem se lekl. Narodila se ti dcera? Fakt. Dobře. Mongolové se pěkně rozrostly. Kvesibor je totálně rip. Houby jsou totálně rip. A blíží se to k Evandary. Já bych potřeboval ale, aby se rozšiřovali sem k Hánu. Protože dvě zatím nejsilnější říše, Avabiáni a Hánové, mi dělají stále problémy. Co to označuju? Oskox? Hán. Au. OK, kolik mají, jak jsou na tom, co se týče lodí a všeho možného? Hán. Ekvivalent, všechno ekvivalent. Ekvivalent, kalektora, ekvivalent.
Nuže dobrá, nuže dobrá. Kolik máme? 2500 cca, Alojze, budeme moc vybudovat teoreticky něco, uvidíme. Real life, Monka S. Kež by napadli Fallen Empire, to by bylo zajímavý, ale to se asi nestane, ne? Chtěl si říct Chobotnička, no. Gratuluji, to Chobotnička. Dobrá, dneska to bylo takový celý úplně zmatený, protože se dějou šílenosti tady, se kterýma jsem se ještě nesetkal. Jo, a úplně zatím teďka nevím, jak si s tím poradit. Kolonizujeme další planetu. Chceme jít do války třeba? By mě zajímalo třeba, když půjdeme do války proti Avabiánům, dobijeme tohle, jestli to můžeme připojit k tomuhle. Asi ne, co? Jasně. Tady se nebezpečně blíží, mimochodem. Jenže oni tady nemají žádnou planetu, ne? Tady budou mít. Jo, počkej, to není, to je Diri, to je populace Diri, která byla v Gvesibornu. Gvesiboru, to není Diri, že by Diri ztrácelo území, to je populace Gvesiboru, OK. Takže to jo. Nahoře se to dá seřadit a je to rychlejší a přehlednější, co máš na mysli? A jo. Ti se pěkně rozrostli, Igariáni. Naše federace vzkvétá. Problém je, že k nám nikdo nechce. To by docela asi jako chtělo změnit. Ale prostě, já nevím. A když jsou ve válce, tak ani nepůjde, co? Oni jsou taky ve válce. Všichni jsou ve válce, jděte do háje, s vámi nehraju, kdo povýšil, nevím, někdo povýšil, nevíme kdo. VZS Relative Power v kontaktech, velká zradianská síla. Jo, aha, to se dá v kontaktech seřadit, jo. Jo, Relative Power, aha, ok. Dobrý, pohodě. Tak jo, dobře, hele, všechno pro dnešek. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.